Myšmaš Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Hostem podcastu Myšmaš Art je tentokrát architekt a teolog Norbert Schmidt, spoluzakladatel a vedoucí centra teologie a umění, které vzniklo před 18 lety na Katolické teologické fakultě Univerzity Karlovy. A za dobu svého trvání se stalo důležitou mezioborovou platformou, která mimo jiné propojuje historický sakrální prostor a současné umění. Širší veřejnost aktivity centra zaznamenala asi především díky uměleckým intervencím současného umění v akademickém kostele nejsvětějšího Salvátora. Právě zmíněné intervence byly nedávno vybrány do ročenky Česká architektura 2020 až 2021 jako jeden z nejlepších českých příkladů, jak aktivně a dlouhodobě na vysoké umělecké úrovni zacházet s historickým prostorem. Přesto po 18 letech centrum z KTF odchází a od října 2024 nově působí jako odborná sekce České křesťanské akademie. Pane Šmite, dobrý den, vítejte ve Vintrnicově Vila. Dobrý den, děkuji za pozvání. Kvalitní poslech přeje Míša Vrchotová. My dnes budeme mluvit především o už zmíněných intervencích současného umění v barokním kostele Nejsvětějšího Salvátora. Když se k ním ale dostaneme, ráda bych se s vámi podíval a na ten samotný pojem kostel, chrám, sakrální prostor. V úvodu své knihy přímluva za současnost zdůrazňujete, že kostel není žádný depozitář dávných věků. A připomínáte slova Le Corbisiera, který mluvil o kostele jako o nejsvobodnější architektuře. Co znamená kostel pro architekta a teologa Norberta Schmidta? kostel je prastará úloha, je to vlastně hrozný luxus na poli architektury, že vlastně máme stavbu, kde můžeme klást ty největší, nejhlubší, nejdrásavější a nejradostnější možná otázky, kde prožíváme určité klíčové, ne, prožívali jsme ty klí, určité klíčové okamžiky života. Je to takový ten zvláštní prostor, ten prahový prostor, který přesahuje ten náš jako všední, všední den. Dneska ho máme spojený spíš s minulostí, Dneska ten prostor možná neví úplně, nebo nevíme, co s ním. V určitých částech společnosti je to prostor, nad kterým myslí otazníky. Jsou to prostory, které mizí, které se muzealizují, které hledají nové využití, ale je fascinující, že přesto, přeze všecko, vlastně je to prostor, který pořád přitahuje jako lidi. A dneska třeba někteří odborníci mluví o takzvaných hybridních prostorech, hybridních zkušenostech vlastně v sakrálním prostoru. Lidi chodí do kostela, možná už ne za Bohem, někteří ano, ale dívají se právě na ty poklady minulosti, abych je vlastně čím dál tím míně spochybňoval. Jsou to místa jakoby setkávání, místa právě těch existenciálních otázek, a lidé tam prožívají různé věci, když si uvědomíme, že například před pandemí v katedrále v Kolině nad Dřínem tam proudil dav asi 6 milionů lidí jako za den. Určitě to nebyli, nebyli všichni jakoby návštěvníci bohoslužeb, ale, ale něco tam hledají. Že? Něco je prostě fascinuje a právě proto někteří teologové, historikové, konzistorikové mluví o sociologové, vlastně o nějaké zkušenosti, nějaké hybridní zkušenosti transcendence. Třeba. To je Současná situace, také současná situace. Nicméně v další kapitole té zmíněné knihy jste si posteskl. Budu vás citovat s dovolením. Proč vzniká tak málo dobrých církevních staveb, které svou kvalitou se vyrovnají tomu, co nám zanechala gotika a barako? Pane Šmite, jak by podle vás měla vypadat opravdu současná chrámová architektura? Já jsem si tou knižkou taky listoval a je už asi deset let stará <laughs> a kladl jsem si vlastně i otázky, možná se k tomu dostaneme, v čem je ta situace jiná než před těmi deseti lety. Některé věci bych formuloval jinak, některé důrazy a otázky, co mě tenkrát trápily, už mě dneska netrápí tak moc. Ta situace se opravdu radikálně za posledních 10-20 let jako změnila. A co dělá dobrou sakrální architekturou je to vždycky architektura, že je to vždycky ta skvělá architektura, která dokáže jako nastavit ten prahový prostor, ten prostor, který se otevírá k těm základním otázkám, který dokáže otevřít nebe, nebo dokáže vlastně zprostředkovat nějaký zážitek, který má člověk na vele, nahoře, někde na kopci na, ve velehorách, nebo když se prochází po břehu moře, tak ta sakrální architektura dokáže tyhle archetypální silné okamžiky vlastně přenést třeba i do toho našeho města. Tohle je ta nejvyšší meta, kterou si může sakrální architektura klást, ale bohužel se stává to, že se z toho během času stala taková typizovaná věc, taková školková věc, taková věc, která prostě ztrácí a ztratila nějakou otevřenost a samozřejmě i kvalitu. Před chvílí jste řekl, že už se nad tím tolik nepozastavujete, tolik vás to netrápí. netrápí. To znamená to, že vznikly stavby, které považujete za kvalitní a taková pototázka. ona to není jenom věc architekta, skvělého geniálního architekta, ale určitě také objednavatele. Přesně tak a my máme spíš opačný problém toho, jak s, tu, s tím kvantem těch krásných kostelů, které třeba máme tady v Praze jako zacházet. Jo? Jako jedna věc je postavit nový krásný kostel to se ku podivu sem tam jako daří, nový dvůr v Uplzně od Johna Posna nebo prostě vůbec od těch 90. let, jako vidíme, že se sem tam jako ojedinila krásná věc postaví například kaple od Petra Cuntora nebo tak. Pořád i tam ten problém, že jich je strašně málo, jsou vlastně jako výjimkou, jako to už bylo u těch korbisierových staveb, které taky byly vlastně výjimkou vedle té produkce velké, která běžela vedle. Ale podle mě ta, ta hlavní otázka je dneska, jak vůbec s tím starým kostelem zacházet, jak ho vlastně aktivovat, jak ho e, neproměnit v muzeum a totiž je jedno, jestli tam dáme cedulky, nebo tam dáme QR kódy, ale abychom tam nechodili jako v nějaké sbírce předmětů z minulosti. Jste mi trochu vzal další otázku, jak tady pracovat s historickým často památkově ceným sakrálním prostorem. To jsou různé způsoby, že my máme ten příklad vlastně jako těch kulturních kostelů jako se používá v Německu, nebo aktivace kostelů, jako různě jako objekty kulturního dědictví, konec konců i to, že se kostel udržuje, že vlastně se nenechá spadnout, už je někdy jako ohromný výkon. A pak teda, když nějaký takové základní věci splníme, tak si sem tam můžeme dovolit ten luxus přemýšlet o tom, co s takovým starým kostelem, jak ho rozeznít, jak ho rozezvučet, jak do něho vnést vlastně současný život. A to bude potom vlastně to začne být jako zajímavé. To je vlastně otázka, která mě bavila, baví vlastně už od toho roku 2004, 5, 6. Devět. <laughs> Naznačil jste německé prostředí, kde jste pro podobné úvahy hledal inspiraci a konkrétní příklady. Jak jste zmínila toho korbisiéra, tak jsem jako mladý student, tak jsem objel Corbisierovi stavby, miloval jsem vlastně stavby Rudolfa Švarce a kladl jsem si otázku, jak, jak vlastně je možný, že vznikne tak skvělý prostor a to, že prostě se to nedaří, je zjevný, proč se to nedaří, ale jaký jsou ty mechanismy, aby vlastně si něco takového skvělého i podařilo i v tom 20. století, tak jsem si objevil právě toho kuturiéra, toho zadavatele těch staveb nebo Romána Gvardínyho, což byl teolog, který, který doprovázel Rudolfa Švarce, nebo se doprovázeli navzájem, jako ta, ta obou strana inspirace je vidět i v Gvardínyho spisech. A vlastně jsem se ptal, kdo je dneska tím kuturiérem Gvardínym a objevil jsem si vlastně Kolín nad a stanici umění a zároveň vlastně to muzeum umění Kolumba. Já jsem měl takový štěstí, že v tom roce 2007, 2008 zrovna tyhle ty instituce vlastně byly jako na vrcholku svý Dokonce to muzeum umění se nově zakládalo, otevíral se vlastně ten prostor toho muzea umění. Právě už to nebylo diecézní muzeum, ale bylo to muzeum umění Kolumba, kolínské arci architekt Petr Cuntor, kde vlastně se snažili nějakým jiným novým způsobem zacházet se starým a současným uměním. Já jsem tam měl takový, takový archetypální, takový ten aha zážitek, kdy jsem jako projížděl různé architektury, když jsem byl v různých metropolích, v New Yorku, v Londýně, chodíte do na výstavy, chodíte prostě všecko do sebe, nasáváte jak houba, ale pak vlastně přišel okamžik právě v tom Kolíně, ten kolínský můj zážitek, že jsem pochopil, že to umění není jenom jako socha na zahradě nebo nebo obraz pověšený na zdi a nebo spousta obrazů, ale že vlastně je to nějaké médium, které působí v prostoru a proměňuje ten prostor a takovou banální věc, že vlastně působí sobí na člověka. Jo, a vlastně najednou se mi přeskládaly všechny ty znalosti a všechny ty moje cesty předtím, takže to byl takový ten aha okamžik, kdy jsem dosti v té stanici umění s Páterem Menekesem viděl, co to dělá, když se současné umění vloží do liturgie, do starého prostoru, anebo když mi Štefan Kraus, ředitel Kolumby vlastně vysvětloval, o co jim jde, když dávají k sobě nějaký monochrom Josefa Marioniho a starou středověkou misku s uťatou hlavou Jana křtitele a jak vlastně, když, když prostě jednu věc položíte na sokl a příští roky dáte do poličky a když měníte vlastně okolí, když měníte prostor, měníte světlo, jak vlastně dokážete nasvěcovat úplně jiné stránky toho jednoho díla a zároveň dokážete v tom divákovi vyvolávat otázky, vyvolávat vlastně nějaké situace, dokážete ho přizvat vlastně do tohohle dialogu umění a dokážete vlastně rozeznívat to, co je v prostoru a to, co je vlastně v tom divákovi. A vlastně nejde o to m, předávat nějakou jednu konkrétní myšlenku, jo, to, to by bylo jakoby málo, ale vlastně otevíráte nějaký prostor pro otázky, pro, pro přemýšlení, pro to, to, slovo možná laboratoř, jo, nebo že to umění má tu schopnost jako rozšířit uh, lidský horizont. Jo. Vlastně dokáže člověka fascinovat, sklidnit, přenést ho vlastně do jiného času, dát mu nějakou jinou, novou nebo staronovou perspektivu. A tohle to mě vlastně fascinovalo. A to možná máte taky takovýhle zážitek, nebo ne? Mám, ale teď mě fascinuje, jak vlastně o prostoru a o umění v něm přemýšlíte jako architekt. Vy jste zmínil už uh, Romana Guardiniho. Vy jste inicioval překlad a vydání v češtině jeho textů. U nás vyšly v roce 2009 pod názvem O podstatě uměleckého díla. Měl tento německý teolog, filozof a kulturní historik italského původu vliv na vaše uvažování, osměřování Centra teologie a umění? Je to jeden z takových těch základních kamenů, jo, kdy, když vlastně jako přemýšlíte o těchto otázkách, tak potřebujete v jednu chvíli jako si věci prohloubit nebo důkladně nic promyslet a, a tak saháte na to, co vám je blízké nebo a zkoušíte chvilku myslet, že se teda držíte toho zábradlí, kdybych citoval tu Hanu Arentovou, jakože se opravdu potřebujete chvilku nějaký, nějakým úseku té cesty, než se zase pustíte toho zábradlí držet a pochopit vlastně, o co, o co lidem šlo a odkud kam se vlastně dostali. Jo. A ten, ten Romano Guardini, já jsem ho znal jako Teologa předtím, jako skvělého teologa, otevřeného teologa, člověka, který měl různé fasety, měl i takovou melancholickou, trudomyslnou, jako existenciální rovinu. Byl to člověk, který jako neskutečným způsobem, takým pravým Evropanem to byl, protože spojoval takovéto italské, jižní, středomorské slunce s tou německou precizností, důkladností, kdyby jsme chtěli se pohybovat v nějakých trošku kliše, ale, ale byl, byla, to, byla to postava hrozně otevřená, jako evropská, kulturní. Že? A tenhle ten teolog vlastně si všimnul důležitosti umění jo? a vlastně promýšlel jako pozici člověka v moderně, snažil se promýšlet kontinuity, discontinuity, hrozně ho zajímala technika, že jo, jako co to s člověkem dělá. Zajímalo ho umění jednak jako to klasické, gotické, má krásné, krásné texty o gotických Madonách, má krásný text o Rembrandtovi, ale on se dostal pak ještě přes Boiron vlastně k tomu nejsoučasnějšímu umění a právě k tomu Rudolfu Schwarzovi. Tak to, to bylo, to je prostě taková uh, jedno to zábradlí, kterého jsme se přidržovali. Už vůbec, už vůbec vlastně v té otázce, já jsem architekt, řekla jste to, která mě fascinuje nejvíc, že to umělecké dílo funguje v prostoru, že pro, otevírá ten prostor a zve člověka, aby do něho vstoupil. A tom, že vlastně je to prostorová věc, je to časová věc, je to věc, která se mění, která je dynamická, že jo? Tak, tak, i tohle tenhle ten aspekt u toho Guardiniho je, jako ten, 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 nejzaší bod, kam on jako došel s tím Švarcem, je právě to, že ten problém toho kultovního díla, toho kultovního obrazu, který on diagnostikuje, že vlastně v té moderně není možný, že už jako nedosahuje té intenzity, jako dosahovalo to umění, dejme tomu románské, jmenuje ten krásný Gerův kříž, jako v Kolíně nad Drínem a dá a tak dále a tak dále, tak je paradoxně možná možný v té současné, jemu současné, to znamená jsme ve 30. 50. jako letech, uh, architektuře té jako klasické moderny, té, nej, té, ne, té nejradikálnější moderny a to, pak ty levicoví architekti se smáli, je ta černá moderna. Že? A ten, ten Rudolf Schwarz s tou jeho prázdnou stěnou, bez obrazu, naplněnou jenom lidmi a světlem, tak to možná je nějaké vyjádření autentické, opravdové, poctivé, nějakého hledání toho současného sakrálního obrazu pro člověka z vrcholný nebo pozdní moderny. To jsme zhruba v době, kdy vy jste uvažoval o vzniku Centra teologie a umění? Jo, jo, to, to šlo ruku v ruce, tohle to bylo chvilku potom. Um, my jsme s kolegy, s Klárou Jirsou, Martinem Staňkem, a Petrem Neubertem a, a, a dalšími jako, jako přemýšleli, jako co s tím, a chtěli jsme vlastně pracovat a zakládat jako nějaké vedle toho časopisu teologického. Nás vždycky zajímala jako teologie, spiritualita spojená s kulturou, jo, s uměním, s náboženstvím, s architekturou, tak vlastně nás tenkrát trápila ta otázka, proč je to tak špatný, že a nemělo by se s tím něco jako dělat. A já si pamatuju do dneška na jeden moment, kdy jsem v jedné hospodě, která už neexistuje, u Milady Horákové seděl. Tam jsem chodil s panem profesorem Albertem Petrem Retmanem, lidský čas od času jsem jako ho řekoval, jak je to vlastně blbý a že by se něco mělo dělat, tak on přišel s tím nápadem, že bychom mohli jako na katolický teologický fakultě, kam on přišel tehdy ze švýcarského chůru, jako založit takovéhle centrum, takový brand vlastně, který by tyhle otázky jako pomaličku řešil, který by fungoval jako takový věšák na, na určité stupně, které jsme ušli a kdyby se vlastně tyhle ty poznatky, ty debaty jako mohly koncentrovat. Jo. Takže to bylo takový jako základ uh, toho, že se založilo Centrum teologie umění. Ne, poslední byl taky ten, že jsme chtěli zvát právě uh, inspirativní lidi, hlavně teda ze zahraničí. Jo. Takže taková ta teoretická, hloubavá, zvídavá, to hledání inspirací, jo, tak to bylo vlastně na počátku jako založení Centra teologie umění, že ta univerzita vlastně dovolil, dovolovala tu univerzitní prostředí vlastně tyhle ty osobnosti jako zvát. Úplně jednoduše, když, když jako řeknete, že vás ve Karlova univerzita, tak, <laughs> tak jsou ty dveře rychleji otevřený a s větším úsměvem. Jedno z míst, už jsme to zmínili, kde probíhaly vaše aktivity byl kostel nejsvětějšího Salvátora, byly to ty umělecké intervence. Předpokládám, že pro vstup současného umění do sakrálního, natož pak historického prostoru je důležité otevřené myšlenkové prostředí, kterým akademický kostel, o kterém mluvíme, kde jako kněz působí univerzitní profesor Tomáš Halík, prostě je. Připomeňme mezi náboženská setkání, kdy chrám navštívili vysocí představitelé islámu, židovství i buddhismu. Ehm, nejvýznamnější událostí V tomto mezikulturním dialogu bylo nepochybně salvátorské setkání s tibetským Delailámou v roce 2006. A právě Tomáš Halík zavedl tradici popelce umělců, která stála na počátku uměleckých intervencí. Asi bychom měli ten pojem popelec umělců nejdřív ale vysvětlit. <laughs> tak to je taková stará tradice, která sahá až do těch prvních let po první světové válce, kdy se. Právě po té hrůze uh, válečné uh, v Paříži konala první jako taková bohoslužba, kde se setkali umělci a, a, a církev a, a debatovali jako o těchto otázkách spirituality. Právě na základě té ztráty toho kulturního dědictví. A z toho vlastně vyrostla tahle tradice, která se pak rozšířila do všech velkých uh, metropolí do Vídně, do Mnichova a uh, do Frankfurtu a Tomáš Halík vlastně tuto tradici těch popalečních bohoslužeb, jako setkání. Tenkrát se o tom mluvilo: setkání světa vítěry a světa jakoby umění, převedl vlastně také do Prahy. A, a pro nás to byl v podstatě takový nejpřirozenější most kdy jsme mohli uskutečnit to, co jsme už jako tenkrát jako debatovali, vlastně nějak jinak přemýšlet o současném sakrálním prostoru, o současném umění v sakrálním, v sakrálním prostoru, o tom dynamickém prvku, o tom dialogickém prvku, protože možná jsem to neřekl, ale, ale jako ten další, takový další jako důležitý jako moment bylo pochopení toho, že dneska jako ty věci jsou strašně nestálí a vlastně uvažovat o něčem stálem jako na vlastně věci je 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 problematický, jo? že vlastně možná je lepší udělat nějakou malou dočasnou věc a sáhnout po jiné tradici církevní, než po té velké stavění katedrála, kostelu, ale po té tradici vlastně nějakých jako liturgických změn, intervencí, to já teď myslím třeba na ty otevíravé a zavíravé oltáře, na, na přenášení soch, na měnění vlastně barev během liturgického roku, vlastně použít tenhle ten dynamický jako charakter, a, a vlastně který možná víc odpovídá tomu, jak dneska to umění funguje, jo, jak, že to je vlastně nějaký spíš podnět v prostoru k přemýšlení nějaká událost, než, než nějaké hotové jednou provždy dané dílo. Pořád kroužíme okolo toho prostoru a ten, ten popelec umělců to byl tak to bylo takové přirozené okno, kdy jsme se s Tomášem Halíkem e, jako domluvili, že pojďme teda zkusit stejně tak, jako on zve toho Dalaj Lámu a podobné jako skvělé lidi ze světa víry, e, jako, jako, třeba kardinála Ratzingera nebo další vlastně skvělé lidi, Anselma Grína, jo, tyhle ty autory, Václav Havel tam byl častým hostem, Potom, když dostal Templetonovu cenu, tak Templeton, jo, nebo různí, různí jako filozofové, religionisté, politici dokonce. Jo. Takže vlastně stejná úroveň, která je v této v té, v kategorii, takže by bylo dobré ji nastolit také při tom popelci umělců. Jo. A z toho teda vedla cesta k tomu, že jsme se odvážili teda oslovit Václava Ciglera, jestli bychom teda mohli s tím uměním zacházet trošku jinak, než jenom rozvěšovat jako obrázky na, nahoře na balkoně. Když zmiňujete tu maximálně možnou vysokou kvalitu i v souvislosti s Václavem Cíklarem, v souvislosti s intervencemi současného umění v sakrálním prostoru používáte pojem silné kurátorství. Co přesně to ve vašem pojetí znamená? To je takový neostrý pojem, že jo, ale já ten prostor nemám jenom jako půjčený a je to vlastně můj prostor, jo? já jsem jako nějaký zástupce komunity uh, třeba, co tam, co tam jako žije, co tam pravidelně chodí. Ten prostor znám, mám nějaký záměr kurátorský, je to, takhle jsme tomu určitě nikdy neříkali jako kurátorský záměr, ale měli jsme ten záměr vlastně té laboratoře a toho zacházení právě s tím prostorem jiným způsobem. Jako do tohohle konceptu jsme, jsme vlastně umělce začali zvát. Tohle jsme jim představili, představili jsme jim kostel, stavbu, dějiny, představili jsme jim taky současný program, představili jsme jim, co se děje během liturgie, protože někteří umělci vůbec jako nebyli zvyklí zacházet s nějakým církevním prostředím a právě jsme se těšili, co vlastně může při takovémhle dialogu vzniknout a to silné kurátorství ještě myslím tím, to, že, že vlastně jsme s tím umělcem vždycky jako ušli docela dlouhý kus cesty, jo? že vlastně ta, ta jedna věc, která vypadala nakonec třeba docela jednoduše, tak prošla několika variantama. pilovala se třeba rok, přemýšlelo se, co to znamená, když uděláme to nebo ono. Já si do dneška pamatuju na no, takový úplně neskutečný zážitek a to bylo jako výborný, jo, když jste mohli najednou pracovat s Václavem Ciglerem nebo s Adriénou Šimotovou nebo se Stanislavem Korýbalem a, a tyhle ty jako velký jména a s vámi jednali jako rovný s rovným a, a ptali se a, a debatovali a vlastně jsme se pohroužili vlastně do těch diskuzí jsme tam jednou s Adrianou Šimotovou byli a s kurátorem tenkrát Pavlem Brunslíkem v prezbytáři a zkoušeli jsme ten její kresebný objekt, který pak jako se nazval prostrace. Jako co to dělá, když leží v těžišti, když leží na začátku prezbytáře, nebo když leží jako na tom prvním schodě, byla to debata na dvě hodiny. Jo. <laughs> jako fascinující škola toho myšlení, jako co, co znamená třeba jenom to jednoduché umístění jedné a té samé Věci. takže pořád kroužíme okolo prostoru, okolo jako přemýšlení, kritickém vlastně přemýšlení a k, přemýšlení o té účasti vlastně. Adriana Šimotová v té své řeči pak pěkně mluvila o tom, že je ráda, že se může účastnit prostřednictvím svého díla na tom dění a na tom programu, co se vlastně v tom kostele jakoby děje. Jo, tak tohle to byl skvělý dar i pro nás, mladé studenty. To studenty. Adriana Šimatová vlastně byla druhou umělkyní po Václavu Cíglerovi, která se účastnila intervencí. Snad to nebude znít nepatřičně osobně, ale pro mě je už její samotné dílo duchovním prostorem a mnoha dimenzí. A v tomto smyslu je to ale zároveň také dílo velmi subtilní. Jak se vám s ním v tom barokním monumentálním chrámu pracovalo? Už jste to zmínil, to bylo velké štěstí, že paní Adriana se u toho ještě mohla být. To bylo velký problém i pro paní Adrianu, jak vlastně s tím jejím tichým dílem vlastně v tom uhřvaném, ukřičeným, veselým, bujarém, sebevědomým, až takovým jako nechci říct totalitním, ale jako takovým jako maximálním jako baroku, jak tam vůbec najít skulinku, jak tam vlastně jako vplohut. a ona našla pro sebe právě tu polohu toho, že se nebude poměřovat s tím, co je okolo, ale položí ten svůj kresebný objekt, což byly vlastně dvě práce sestavené do jednoho celku, jako na podlahu na zem. No, takže vlastně vy, když to sledujete nebo jste mohl sledovat to dílo, tak, tak jste se musel sklonit a ten hluk toho barokního chrámu nechat jako někde nad sebou. To samé vlastně, když jste tam přišel s Adrianou Šimotou na podívat se na tu intervenci, tak nebyla vidět. Vy jste musela projít jako celým kostelem, udělat procházku jakoby lesem a teprve si tu mítinu objevit a to dílo vlastně objevit. Takže jakoby to, to byla hrozně důležitá práce pro nás, právě i v tom smyslu, jak dokáže taková jednoduchá malá věc, která měla velikost člověka, proto se to taky jmenovalo prostrace, jako prostrace, jako to, že se člověk položí na zem před oltář, že jo? takže ona jako položila to svoje dílo před oltář na zem v takové jako tiché pokorné poloze a přesto to bylo tak silné, že to vyvolalo stišení, vyvolalo to jako údiv, jako nikdy se jí prý nestalo, že by k jejímu dílu položili lidi konvalinky nebo bledule. Bylo to jako hrozně hezký, jednou se tam prostě kytička. A, ale taky vlastně, jakoby, tomu nebudete věřit, jako zpětně to byly ty největší kontroverze, jo? Jako kolem této intervence, protože to bylo nové, protože se myslel, někteří lidé říkali, že to nejde, že to je blasfemické, přestože to bylo tak neskutečně křehké, pokorné, ale, ale bylo to něco, co se tady jako by nedělalo, jo? nebo co tady jako nebylo zvykem, jo? bylo to jako nějaké narušení určitého stereotypu jo? toho kostelního, takže paní Adriana Ona to teda nes, neschytala, jo, ale, ale ty kontroverzi běžely vedle ní, jako, nebo ty, ty jsme schytávali my. Ale to vůbec jako vysvětlovat, ten princip intervence, princip vlastně jako nějaké účasti nebo nějaké změny vůbec v tom sakrálním prostoru, tak to byla další jako velká práce, která běžela na těch začátcích. Ty naší činnosti. Musíte pořád ještě vysvětlovat, nebo už se to v tomto smyslu zlepšilo a, a, to pochopení je větší? Já myslím, že dneska jsme právě v úplně v jiné situaci. Všichni už dělají intervence. no ne, dneska, všichni je dělají všichni... v zakráním prostoru. A, no ale tenkrát, když jsme začínali, tak vlastně ty intervence byly jako poměrně nový. Já myslím, že skoro nikdo intervence nedělal ani, ani jakoby do, do, nějakých historických objektů. Jo. Takže i to slovo intervence jsme si právě přivezli ze zahraničí, ne, že bychom ho určitě tady taky jako chytrý lidi byli, ale jako bylo to tenkrát, si myslím, do jisté míry novům, jo. Takže dneska ne, už na, naštěstí ne. Naštěstí ne u nás. jako vlastně Lidé si zvykli, že to je něco dočasného a když je to jako nebaví, tak si za měsíc odechnou, jako že to zmizí. Jo? Ta velká ošklivá červená věc nebo ten kus dřeva, co se tam znáší. Takže v tomto smyslu, myslím, že pochopili jsme, nebo jako skupina, k čemu jakoby cílíme. A takže to v tomhle smyslu se to proměnilo, ta situace, jenže nastala jiná doba i obecně, že jo? A to je možná jako taková věc, nad kterou teď jako přemýšlím, jako kde vlastně jsme, že něco se podařilo prolomit, ale zároveň vlastně jsme už úplně někde jinde, než jsme byli před těmi 10-15 lety, když jsme začali přemýšlet o nějakém spirituálním rozměru současného umění nebo měnění atmosfér v sakrálním prostoru a nějaké pluralitě vlastně názorů na, na svět, na umění, na, na prožívání jako současnosti. Takže dneska jsme vlastně v jiném kontextu, který mě docela, jako z jiného úhlu pohledu, docela tíží. Já doufám, že se k tomu ještě dostaneme, nicméně nechtěla bych ještě utéct od těch prvních intervencí. To, o čem jste mluvil, tak mi připomnělo slovo Václava Cíglera, který říkal, že posvátné prázdno prostoru není prázdnem k zaplnění, ale k naplnění. A vlastně první intervencí, která byla vytvořena přímo na míru kostela a nejsvětějšího Salvátora, bylo dílo Stanislava Kolíbala, které pojmenoval na paměť přítele Z. Jo, ta první trojice vlastně ještě nesmíme zapomenout Jindřicha nebo čtveřice, plus tam ještě byl, byl tam ještě Betlem od Václava Sokola. Tak už i ta věc jako Adriany Šimotové v tom složení byla vlastně jakoby nová. A opravdu tohleto jsme měli z toho velkou radost, když Stanislav Kolíbal přišel s takýma papírovými modílkama, měla asi čtyři a nechal nám vybrat, jo. tak já jsem vybral ten kruh s tím rozlomeným čtvercem, to vycházelo z těch bílých jeho krezeb, jako stará, stará kresba, kterou věnoval svému příteli Zdeňkovi Bonaventuru Boušemu, který byl skvělým teologem, disidentem, takovou silnou vlastně postavou. A i to dílo, on si vybral k sobě jako domů, ten Páter Zdeněk Františkán. A to nám vlastně úplně skvěle sedlo, líbilo. A bylo to vlastně jakoby naplnění toho symbolického zpřítomnění tohohle příběhu té to doby komunismu, dejme tomu, ten to těžké jako doby komunismu a vůbec jako toho údělu člověka, který právě v nějakém stroskotání, v nějaké nedokonalosti, v nějaké jako nehotovosti, přesto dokáže jakoby dojít k nějakému jako poznání celku k nějakému jako důležitému náhledu. Jo. A tahle cesta jako se Stanislavem Kolíbalem byla teda neskutečně fascinující. A samozřejmě jsme pak měli radost, když, když Stanislav Kolíbal tohleto své dílo dal na úvod své výstavy výzdárně Pražského hradu a, a pak dokonce jsme ho viděli na všech dálnicích na billboardech. <laughs> Takže malý obrázek ze Salvátora pak jako o, <laughs> obletěl doslova celou republiku. Václav Cíkler, Adriana Šimotová, Stanislav Kolíbal, Jindřich Cajdhaml, už jste to řekl. už jste nasadili velmi vysoko. Nám bohužel čas nedovolí projít všechny intervence, které za roky vašeho působení už proběhly. Ale ráda bych zmínila alespoň práci Michala Škody s názvem Místo rozhraní z roku 2015. A to z důvodu, že téma prostoru je pro Michalovu práci naprosto zásadní. Tam jako na těch je vlastně hrozně fajn, že oni vycházejí tak trochu jako jedna z druhé, jo? Jako, že vlastně tam jsou nějaké vazby a má to nějaký vývoj, jak si vlastně ty věci jako máme čas máme, nic nás netlačí, nejsme žádná výstavní instituce, takže si s tím můžeme trošku hrát, tak a Michal, Michal vlastně uh, jako měl několik nápadů a pak právě přišel s tímhletím v úvozovkách jednoduchým zrcadlem, které opisovalo vlastně tu bránu do toho kostela a nastavil takové dvojité zrcadlo tomu příchozímu i tomu člověku, který vlastně odchází jo, z toho chrámu a vůbec jako nastavil zrcadlo, tomu baroknímu teátru a té liturgii té hře jako posvátné, která se tam, se tam odehrává. To byla práce jako neskutečná. Zároveň vtahoval do kostela ten profání teatr, pokud si dovolím použít <laughs> vaše slova, vlastně zvenku, z toho malého náměstíčka, které můžeme vlastně označit za první v náměstí římského typu v Praze, které dnes dnes tou hlučnou tramvajovou linkou a davy turistů. I to se tady dostávalo do chrámu. Aby to sně prostorová, pak byla také intervence například Christiana Helvinga. Dá se ten průsečík mezi sakrálním prostorem, a teď nemám na mysli jen prostor fyzický, a současným uměním shrnout, pojmenovat slovy? Ten rozměr. Jako lidského pobývání, nebo to poměřování se, nebo to prodlévání, nebo vytváření vlastně v nějakém prostoru, kde, kde vlastně, který vám je známý, kam chodíte často a vy ho měníte, tak vlastně vytváříte v něm určitý sled obrazů, vlastně vystavujete nové prostory v tom starém známém obr... prostoru. Že jo? Takže vy ho vlastně aktivujete a když, to, když bych to dneska jako chtěl nazvat, ještě nebo pojmenovat nebo přemýšlet o tom, tak vlastně vytváříte nějaký prostor nebo prostor mezi prostor rezonance, kam zvete lidi a zvete tam lidi, jako co chodí pravidelně na bohoslužbu, že jo, to jsou primární jakoby účastníci jako těch intervencí, tak samozřejmě i lidi, kteří chodí kolem, kteří se to dozví a kteří vlastně se tam vracejí, takže vlastně vy jakoby vzniká něco jako taková imaginární galerie v, v tom kostele, na tom jednom místě jo. a vytváříte mm, impulzy pro setkání, pro přemýšlení. Vlastně já mám osobně takovou zkušenost, že všechny ty díla a vstupy, vlastně ve mně vyvolávají a jsem moc rád, že mi to vlastně říkají i lidé na těch debatách, které kolem toho pořádáme nebo přednáškách a kritických setkáních, že vlastně vytváří jako neskutečně jako zhuštěné jako momenty, jo? Takové, jakoby, takové okamžiky, kdy jste si vědomí, vědomá sama sebe, doby a času a místa. Jo. A jsou to vlastně takové, jako taková okna e, v minulosti, že spousta lidí to má, jestli to pamatuje, že tam byla a poměřuje si to a ví, co se vlastně jako stalo. Že vlastně to umění má prostor, má, zkuše, má možnosti umí vlastně vytvořit takhle jakoby silné jako dojmy, takové obrazy, které vlastně v tom člověku jakoby zůstanou. Jo. Už se nám to stalo několikrát, jo, že že vlastně to pak ještě začne rezonovat s nějakou dobou, jo, s nějakým, nějakou událostí a to pak jako vám skoro až mrazí. Jo. Když, když tam měl Pavel Mrkus tu svoji intervenci kinézis, to bylo v roce 2015, a, plánoval to někdy jako na jaře, v létě to pak natáčel na Islandu, to byly takové jako proudy vody, které se jako tekly po, po stropě vlastně celého kostela, celé lodi kostela, tak jako nemyslel na to, že propukne krize utečenecká jako ve středozemním moři a že když to tam pak bude v té adventní době, tak to bude zrovna ta doba, kdy nejvíc lidí bude umírat v těch vlnách. Jo. A když to máte jakoby najednou nad sebou to hučení toho vodopádu, to rozevřené nebe, které prší vlastně ta ta masa smrtelné vody, tak to vlastně vytváří jako docela jako silný a silný moment, kdy nemůžete nemyslet vlastně na to, co se děje někde okolo vás. Jo, tohle se nám pak stalo ještě i s kivadlem Josefa Pleskota. Není to jako ilustrace té doby, jo, ale je to vlastně jako silná rezonanční matrice, jo, nebo nějaký předmět, který vám ještě jakoby zesílí jako tu zkušenost, která na vás jako doléhá a dává vám prostor se s tím nějakým způsobem jako vizuálně, symbolicky, myšlenkově, intelektuálně, pocitově vlastně vypořádat. Jo. Ten to kivadlo jsme tam umístili na, na, začátku postní doby 2020 a, a týden potom jako propukla ta nejhorší vlastně pandemická jako krize a lockdowny a kivadlo tam zůstalo vyset, to, co se mělo pohybovat každou neděli a každou bohoslužbu zůstalo rok vyset vlastně jako takový znamení toho zastaveného šíleného jako z vymknutého času. Jo. A teď po třetí se nám to vlastně stalo s tou, letos s tou křížovou cestou z Krikrau, kterou jsem objevil na, na, Slovensku, to je vlastně taková křížová cesta, která na konci druhé světové války byla v jednom kostelíku na Slovensku v Handlové a tam padla bomba a explodovala. A teď se ta křížová cesta našla a ta křížová cesta je potrhaná, šlapnela, má je vlastně poničená. A my jsme, my jsme si půjčili, že zkusíme vlastně udělat zase jinou intervenci, intervenci se starým uměním do starého kostela uděláme to nějak jinak. A člověk samozřejmě myslel na Ukrajinu, jo, na, na, tu válku. To na to nešlo nemyslet, jo, ale pak najednou jako tady byla oblok vedle střelba na filozofické fakultě a během té intervence vlastně ještě jako došlo k tomu atentátu na slovenského premiéra právě v té handlové. Jo. Takže najednou vám věci, které byly myšleny úplně jinak, začnou rezonovat a ty časové roviny se začnou dotýkat jako něčeho, co prožíváte aktuálně tady. Takže to jsou, to jsou, takové věci, co se vám prostě s uměním, s dobrým uměním prostě stává, když s ním nějakou dobu žijete. My tady mluvíme o intervencích, které už není možné vidět fyzicky v kostele nejsvětějšího Salvátora, ale ve většině případů ty starší jsou výborně nafotografované v knize Norberta Schmita, o které jsme mluvili a ty mladší práce jsou na stránkách CTU. ano, to ano, tak? ano. ve skvělých fotografiích Petra Neuberta. V jednom ze svých textů jste také poznamenala, že Centrum teologie a umění chápete jako určitou laboratoře, kde se hledá a zkouší, co je a co není nosné. To jsou základní principy kvalitních univerzitních pracovišť. Před chvílí jste mi také řekla, já jsem vám z toho trochu utekla, protože jsem chtěla zůstat ještě o těch intervencí, že vlastně tu prvotní dobu přijetí Současného umění skrze intervenci v historickém chrámovém prostoru už máte za sebou, ale že vás teď trápí jiné věci. Co řešíte v Centru teologie a umění jako teď možná nejpalčivější a možná nejzajímavější, možná nejbolestnější úkol? My teď vám přemýšlíme, že jsme dosáhli nějakého rozcestí, možná jo. Dosáhli jsme nějakého bodu, kde přemýšlíme jak dál, kde vlastně se najednou ukazuje, že už se to nedá dělat tak, jako jsme to dělali do posud, jo? že vlastně pozitivně řečeno, že se nám vlastně všecko povedlo, o čem jsme snili, jo? že dneska, když oslovíme nějaké autory, tak nám odmítnou jenom z kapacitních důvodů, ale ne, že by to vlastně nechtěli dělat, jo? Že, do, že jsme měli několik skvělých jako spoluprácí, že Teoreticky jsme se někam dostali, prakticky jsme navázali spolupráci se skvělými institucemi, jako Národní památkový úřad, jako Národní galerie. Všechno, že jako vlastně po natočila jeden pořád jako o práci CTU. Věci jsou pokrývány médií, českou televizí, rozhlasem a tak dále. Daří se nám dělat vlastně doprovodné programy jako k těm věcem, což je strašně důležité vlastně, protože jste citovala toho Václava Ciglera, tak vždycky říkal, že to, je, že to umělecké dílo je, je vlastně jako pobítkou k setkání. Jo. Je to podnětem vlastně k tomu, aby se lidé setkali a debatovali. To je vlastně na tomto nejcennější. A tohle vlastně jakoby jsme nějakým způsobem, si dovolím říct, naplnili nebo si vyzkoušeli, ale dostali jsme se spolu s celou společností, s církví, společností, státem, jako do nějaké úplně vlastně jiné doby. Jo, dostali jsme se do doby, kdy, a to nemyslím teď to, že jako intervence do historických prostor nebo do historických sbírek nebo jako dialogické výstavy jako jsou vlastně dneska už jako na denním pořádku, už to není nic kontroverzního nebo něco, co by se muselo nějak a, a jako prosazovat, ale, ale vlastně jsme v nějaké době, která se láme, která se nejenom že polarizuje, ale která vlastně jako klade znova jakoby otázky na to, na to co to je, jakoby umění, co to, jakou roli hraje. A vy se vlastně najednou jako dostáváte s tím pojetím že umění je nějaká otevřená skutečnost, nebo že umění je nějakým prostorem pro pochybnost, nebo nějaká kultura kladení otázek, nějaká kultura pochybnosti, jo, nějaká vlastně kultura toho, jak zacházet s novo, novostí a s a věcma, který neznám. Jo, a vlastně kultivovat v sobě, v lidech nebo cvičit se, kdybychom chtěli použít tuhle tu metaforu, dejme tomu sportovní nebo vojenskou, jak s takovýma věcma by míru milovně zacházet, jak vlastně mířit dopředu, jak otevírat budoucnost, tak vlastně vy se najednou jako dostáváte do určitého segmentu, kdy vlastně které části společnosti nebo církve vlastně nálepkují nebo dostáváte se právě do té, do té, pozice, že když chcete pluralitu, když chcete zacházet s pluralitou, tak jste ti špatní, že jste ti liberální, jste ti úpadkoví, uh, jste ti levičáci, že znáte všechny tyhle ty, nálepky. A teď jako jak s touhletou situací jakoby dál jako zacházet, Dobře, protože to umění se čím dál tím víc stává nějakým uh, nástrojem nebo zbraní nějakých kulturních válek a můžeme se jim posmívat, jak jsou jako umělé, jak jsou hloupé, ale, ale ono to působí, že ono to funguje. Takže vlastně v takovéhle situaci si myslím, že dneska jsme, no vidíme to na Slovensku, že jo? jako útok na Slovenskou národní galerii, jako celá, celá, jako cílený a logický, jo? protože to je to místo nějakého demokratického diskurzu. Jako, jak vlastně teď jako fungovat, jako co dělat, jako, nebo jak se znova jako najít nějaký smysl, nebo jak ty věci vlastně přenastavit. Neznamená to přestat pracovat, ale jako znamená to podívat se ještě jednou jinak na to, kde stojíme, jakou cestou jsme ušli. Když si ještě jako uvědomíte, že, nebo já si uvědomím, bych mluvil o sebe, že dřív mě hrozně bavilo, že lidé jsou různí a že komunikuju i s lidma, kteří nejsou v mé krevní skupiny, ale protože mě to obohacuje, nebo jako uznávám to, že někdo je lovec a někdo je sběrač a někdo prostě udržuje oheň. A všecko tohle patří jako k sobě, ale my jsme v takové vyhrocené situaci, kdy se navzájem nenávidíme, že jo, kdy se ohrožujeme, kdy vlastně najednou jsou na pořadu dne nové totality nebo nějakého plíživého fašismu, že jo? nebo nějaké, nějakého zvratu, jak vlastně, jakoby, jak vlastně fungovat, jak jak tohle to reflektovat, jako čím může jako ta naše činnost jako přispět, jak můžeme vlastně dál, ale jako smysluplně přispívat k nějakému dialogu, aby to nebyl dialog jenom v nějaké určité bublině. Že jo? Jako Vy se můžete jednoduše jako uzavřít do té své bubliny a teď vám to půjde a budete to dělat dál a dál a dál. Ale to asi není jako smysl. Takže my jsme si teď vlastně nařídili takový půst <laughs> z toho, že možná budeme se znova víc věnovat teorii a promýšlení než nějakým jako akcím za každou cenu. Uvažujeme o po nějakém delším času, jako času Bílé soboty, něco mezi smrtí a zmrtvých stáním, takovém tom Bílém nic, té nepopsané stránce bílého papíru, kdy člověk musí v prvním kroku jakoby vydržet tohle ten nepopsaný papír. No a v takovémhle bodě se nacházíme. Abych vám odpověděl na tu otázku. V takovém bodě se nacházíte vy se svými kolegy, tedy Centrum teologie a umění, v jakém bodě se nachází katolická teologická fakulta? O co přichází tím, že z ní odchází takovéto pracoviště, takovéto centrum? To je jejich boj. <laughs> to, jako, to si musí uvědomit, nevím, jestli si to uvědomí, oni jsou možná rádi, že, že vlastně takovýhle problematický subjekt jako mizí, mizí jako z jejich, jejich vod, z jejich jako zorního úhlu, zorního pole a ať si bojují svoje války. My <laughs> jsme si řekli, že už Tyhle války nechceme bojovat a že chceme právě jakoby nějakým způsobem se spíš dívat do budoucnosti a přemýšlet právě o těch nepopsaných papírech. Ještě se zeptám na tu situaci na Slovensku. Vy už jste ji naznačil. Dveře otevřené, tam má konzervativismus, který má velmi blízko k nacionalismu, to znamená k nesnášenlivosti všeho, co je jiné. Hrozí nám taková situace v našem kulturním prostředí, to znamená ve společnosti jako celku? V domácím prostředí? Z vašeho pohledu? Hmm, možná jsme na tom o trošku lépe, jako institucionálně, než na Slovensku, ale zase tak bych nejásal. Určitě bych byl připravený a přemýšlel, jak dopadnou volby. Uvidíme, jo, jako když sledujete ten Ficův projev na Děvíně, Kdy, kdy, říká, že musíme postavit jako na Slovensku hráz proti tomu liberalismu, který se šíří Evropou jako rakovina. Že jo? A předseda Slovenský biskupský konference Bober tomu tleská ve stoje, tak jako vám trochu trne. Že jo? A když vidíte, sledujete, že bývalý primas Dominik Duka zve z dezinformační scénu nahrad, aby tam jako uváděli nějakou jako neskutečně hloupou jako knihu, když se vyjadřuje o olympiádě a tak dále. Člověk by se mohl smát, jo. Ale vlastně jsou to vážné věci, jo. Najednou vlastně, když sledujete to, jak dopadnou volby v Americe, když vlastně jsou nějaký sčítání průměrný, když vidíte, že v těch swing states vlastně podle nějakých teď aktuálních odhadů a dotazů, jako 55% katolíků bude volit spíš Trumpa, jo, než, demokraty, tak, tak, si říkáte, co se to jako děje, jo? kde to najednou vlastně jsme, jo? jak to, že to katolické Slovensko tam připustilo toho Fica s tou celou svou jako zkušeností válečnou, to svého válečného slovenského státu. No, tak to jsou jako otázky, v kterých prostě dneska tak jako tady stojíme a určitě člověk by se neměl vzdávat, měl by jako držet instituce, které jsou, aktivně něco dělat, ale zároveň si myslím, že to je vlastně i doba nějakého hlubšího přemýšlení a znovu přemýšlení o tom, co nás vnitřně vlastně má motivovat k nějaké činnosti, aby to nebyla jenom činnost pro činnost. Tak přeju úspěšné pokračování všem vašim projektům. Děkuji vám za rozhovor. Děkuji za pozvání. Vám, milí posluchači a posluchačky, děkuji za pozornost. Z Vintrnicovy Vily se za celý tým, který se na přípravě podcastového týdeníku Myšmaš Art podílí, loučí Miša Vrchotka.